Zamákej, mírně pravou z obcedu, ještě pravou, ještě dva kroky. Tak, teď se předává Mirka. Směm přebírá, tak poleď přímo na mě, jo, rovnej let. Řidičky úplně povolený. Mírně odce pravou, pěkně se tam posaď, no i k sobě, ať to pěkně vypadá. Tak, mírně pravou, jo, pravou. Pojď ke mně. Ještě pravou, ještě pravou. Ještě pořád pravou, jo? Vy mě točíme doprava. Tak. V tomhle směru poleď. Ještě mírně pravou, pravou ode mě. Dobrý. Tak. A pojď levou, zatáčka ke mně. Pojď levou, levou, ale musíš malinko víc. Pojď. Ještě levou, ať to zatočí. Hezky to děláš. Tak, zaměř si to přímo tady ke mně. Nahoře, nedívej na parák, dívej se kam letíš, jo? Přibrzdi mírně, drž to, a dobrzdi, teď dobrzdi to! Tak, otoď se, a zabrzdi to, a povol ty ruce! Hezký, akorát tě musím přemlouvat už, jo? Poletíš první, že tě natočím? Jestli poletíš první, letíš, že tě natočím. Tak a můžeme doprava, pojď doprava trošku.
Tak, stačí, stačí ta pravá. Ještě chvilku letíme do mě. Má doleva, pojď tady, otočíš se kam. No jo, no. Ještě točíme, ještě točíme, ještě točíme. Opři se zádama, jo, trošku se uvolní tam, tak. Hezký, ještě malinko levou. Tak a pěkně ty řidičky, povol, povol je. Jo, nech to rozletět, to nevadí, že to je rychlost. Až ti řeknu potom teď, tak to zabrzdíš až dolů. Pozor, teď až dolů, až dolů. Hezký přistání, moc hezký. Otočka a pravo a doprava, doprava, doprava. Doprava, hezký. Jo, ten padák přímo tam na tom místě slož, moc pěkný to bylo. Došlo, že nemůžu zároveň natáčet, zároveň se připravovat až teď. A ruce pěkně nahoře. Takže. Jo, ještě malinko levo. Pojď. Hezký a ruku pěkně nahoru. Ale fajn, až já jsem se nezdrbil. A jdeme doprava, pojď pravo, pravo, ještě pravo. Posledí. Hezký, hezký, to bylo hezký. Ty jo, ty jsi poběhnul, to bylo hezký. To tě pochválím.
Parádě, kam netahat, výjimečně to zbalíme tady prostředku, ať to není mokrý, jo? Kluci, nečekejte na sebe, každej sám a šupky nahoru, jo? Tak už jo? Ohlas? Jo, ještě teda radši si to dám na přilbu, jo? Ale to, no, to mi... Počkej. Myslím, co tam dáš. Hraje. Pojď. Dobrý. Prav se hrajem. Máš desku. Stop. Jo, tak polejď ke mně, běžte.
kousek. A teďka doprava o 90 stupňů nad tím Roštím. Pojď, točíme řidičkou. Tak a doleva. A zkus to sám, jo, ten kritik. Vyhraju nervy, víš, jak mě zatočil. Mm-hmm. Člověk trochu stuhne a... Tak, ruce nahoru a poběž, poběž ještě. Poběž, ruce nahoru. Tak. A levou, levou, levou. A pobou. Dobrý, jak je bez větří, tak se to nedá složit úplně přesně, jo? Dobrý, akorát ten start, kdyby s tebou promluvit. Přebírám a zase přímo tady... Potom když tak na učebně si můžeš to video stáhnout třeba do toho sleho. Před Roštím zatáčka bude 90 doprava, potom doleva. Mírně levo, snášíte to. Aspoň jsem tady k něčemu. Ježíš, ale kam letí? Levo! To doleva, Tomáši, doleva. Kam letí? Něco seknu. Podle mě se seknul, přepadl strach. Seknul se, když běží přes lidice za trubě auto, člověk, no. Když se nestál. To je pravda. Toho jsem se bál, že to taky udělám, že jsem kousnul a... Ale první let si měl úplně ty luxusní. Jak jsem byl nahoře a poprvé jsem ho praštěl, říkám, ty dej mě dolů do sedla. On říká, Míra, ne, zkusíme to ještě jedno. Já už jsem nechtěl. Ty jsi byl startovat první, viď nahoře? Já jsem věděl, že na to ale říkám, no. Jsem si říkal, já už nechci. Jak to jsem najednou praštěl, tak jsem znejistil. No. Stačí, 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 jo. Když leď tady jakoby malinko blíž k nám, jo, ne tak daleko. Už se otáče. Pěkný. Zabrzdi to, často mi stojí, ať to nehodí dolů. Hele, chlapi, poslouchejte mě. Je v pořádku. Byste takhle, poslouchejte mě, mladej. Měli byste letět rovně a tady jak zatočil on, tak přesně to bylo dobře zatočit, ale letět tady nad tím Roštím. Jo, tady nad tím Roštím, ne hluboko v chvíli, jo. Přisál do Krošky. Vejšky, kterou máte, když té vejšky už mám méně, tak se otočím, když ji mám víc, tak letím dál, jo. No, tady vlastně ztrácíte, na tím prostě ztrácíte výšku a pak si mu otočíte ten krám, jo? Děláme klasickou krabičku teď, že jo? Víceméně, skoro krabičku, jo? No, že se tím víc foukalo, tak jsem měl pocit, jako že si to povol. Tohle tady přímo na nás, na motorku tady na kraj. Ruce k sobě pěkně a nahoru. Jsteš mimo už, jo? Pojď doprava. Jsteš u 50 metrů mimo. Teďka v těchto místech zatáčíš doprava. Jo?
přitáčej doleva a samostatně už, pojď. Pojď tady doleva a samostatně přitání. Kluci, nemeškejte, ono to počasí nebude dlouho. Přistání bylo takto drsný proto, že jsi to nebrzdil v metru, ale že jsi to brzdil už ve 4 metrech. Ono se to pak zastaví celý a spadne to, jo? Musíš to brzdit daleko níž, jo? To už nešlo udělat lepší, jo? To bylo moc pěkný tohle to. Ale tady to spíš obtejká, než aby to tam jako šlo nahoru. Je dobrý mít dobrý boty, protože když tohle to člověk dělá v keckách, když tam šlápne nějaký kámen, tak ten dírom kotníku je ne to. Jsme si s Mírou boty pořídili. Teďka už to je asi 6 tisíc, jsou to boty, které se hodně na lítání. Na druhou stranu, když zajdeš tadyhle do lenského výprodeje,
hnědavá, jo, už má jinou barvu. Tak tahle ta se třeba mění jednou, dvakrát za životnost ptáku. Tady teda to pak necháš nahoře, aby se to vyměním hned, anebo tam jenom napíšeš na kusy papíru, dáš si tomu ptáku, to třeba tohle to kašňuje. Ale tohle to jsem
tamhle už ty mráčky rostou, protože už se toto. Tady nejsou, protože to sluníčko zastíněný. Ale hele, hele, teď co to bylo? Vykasával do spirály, vykasával. Jako můj mladý. Jako. Ale teď už zase je nahoře. Co tam dělá? Neberte si příklad z takovéhle věci. On vždycky vynadám, aby to aspoň nedělal, že žáka má. No, tak my jsme to chtěli od Míry právě vidět něco takového. Ale běžně to je, že třeba děláte spirálu ouškem, takhle škrtnete vozem a pak to vyplavete. Ale když to uděláte jenom trošku špatně, tak se tam zarajete. Ta rychlost té spirály je tak okolo 100 km za hodinu a opadání až 20 metrů za vteřinu. Takže když tam jenom něco trošku posadete, tak to takový rozhodnutý flak tady. Doporučuji tyhle ty věci fakt si nechat jde ve vejce nad vodu a ostatní. Tak, máme kontrolovaný tým.